Startuješ si sama, jo? Neznám, takže posoudí, jestli něco urve nebo neurve. Ale závodnice nám odstartovala. Tím základnou pánoušku tady nějakou má, ale nestačí. Dobrý je to, pojďme, pojďme. Makej! Stáhni si to, pořádně to stáhni, pořádně to stahuj. Ještě to můžeš stáhnout. Pojď. A sklepávej si to, musíš to sklepávat. Tak a na start se nám připravuje. A bouchej do toho a motej, bouchej a klepej. Pojď. Jedna z možných favoritek, která se pravidelně účastní soutěžité. Dobrý, Maru, zatím dobrý. Pojď. Dýchej to pěkně, jdem, pojďme. Ještě jak pojď. Vydechneš, jak poběžíš. A pojď. A dýchej, pojď. Super. Opatrně, pěkný z toho. Můžeš? Pojď. Pěkně jdeš. Dobrý je to. Dávno za půlkou, pojď. Začáru, jo? Dobrý, Maru. Můžeš? Tak vydechni, klidu běž. Vydečku. Dobrý. Tak vydechni a pojď. Pojď, dotáhneš to, pojď. Pojď, máš to 2 metry. Maru, to už vládneš, ještě kousek. Dobrý. Pojď, ještě kousek. Dobrý, pojď. Dobrý, pojď. Polož to a jdeme nahoru. Pojď a stíháme čas, pojď. Dýchej. Dobrý, 4 minuty. Pojď, zaber. To poslední kopeček a pak už půjdeš pěkně schody. Klidečku. Pojď. Ale to zvládneš, nebo máš dobrý čas na to, na schodky. Nesmíš kývat hlavou. Musíš to nerozpálit. Pojď. Jedem. Šlapej, další kroky ujde. Pojď. Musíš zabrat. No, schody už zvládneš. Pojď, už tam budeš. Pojď, už tam budeš, to půjde. Schody jsou kousek, pojď. Pojď, šlapej. Super, z pravé strany schody. Pojď, výborně. Jo. Zprava pojď. Maruška má čas. Tady má. 20. Pojď, už půjdeš pěkně. Maru, dáš to, schody. Já jdu za tebou, neboj. Pomalý, neboj se. Zhluboka dýchej.
Nedívej se důle. Neboj se, drž se zábradlí. Dýchej zhluboka. Poprosil bych zdravotníky, abyste trošku zaktivovali. Zvládneš to? Jo. Závodnice určitě půjde nahoru. To zvládneš, pojď už. Už jsi skoro na vrchu. Ještě kousek. Ještě jedno rameno asi tam. Ty chceš odpočinout? Takže Mikol na startu se asi pěkně zahřívá, jak čeká. Vydýchej se. Nějaké dřepy na rozehrátí ještě, co? Dobrý? Tím se budeš vydýchávat. Zimy už je taky té kyslík. Ale tam si myslím, že pod vedení zkušeného Adama nebude problém. Nesmíš to zapravit, nesmíš to zapravit. Neměla by se zapnout? Je zapla, je připla, je. Maru, to už zvládneš. Paráda, Bojuje ze sebou. dýchávej, ale dýchej to. Pojď, tahej! Dýchej, pojď, to už zvládneš. Maru, to už zvládneš, už si na vrchu to už dáš. Pojď, to zvládneš, pojď. Pojď, už to nešetří. Tady vypadá, že Pojď, super. jde nějakým způsobem. Pojď, už jenom kousek, parádně. No, dobře ti to jde, dobrý. Pojď, super. Pojď, už to bude, pojď. Ty to máš na ledě skoro, super. Pojď, parádně. Ještě kousek. Pojď, ještě kousek, pojď a do bedny. Pojď Pojď do bedny. Odepni se. A val do cíle, super. Dobrý, pojď. To už, Maru, to už doběhneš. Běžte radši první výraz. Vypadá to, že i ona si poradí za svém tratě. Už jdeš dobře, Maru, dobrý. Čudlík. 46 sekund.